Jste vlastně do té první třetiny vstoupili hodně aktivně. Vytvořili jste si tam několik šancí, ujali jste se vlastně zaslouženého vedení. Proč vlastně potom nastal takový ten kolaps těch individuálních chyb? No, nevím, do zápasu jsme si říkali, že vletíme naplno, prostě budeme dohrávat. To se nám podařilo, dali jsme rychlého góla, ale pak jsme měli přesilovku a ty individuální chyby nás srazily, no. Jako byly velké chyby pro nás. Právě ty individuální chyby nastaly v přesilových hrách, čím si to vůbec vysvětlujete, že vlastně v početní výhodě vám ujede zhruba tři Američani a následně vlastně jeden z toho jeden gol? No nevím, asi nějaká koncentrace byla špatná, prostě, že nějaké ty přihrávky byly špatné a prostě museli jsme se jako podržet puk v klidu, ale oni napadli rychle a my jsme si to házeli a nepřesné přihrávky prostě a oni pak využívali to, že jeli sami na bránu a nás to srazilo. No. Vy jste po tom inkasovaném gólu vlastně trenéři si vzali oddechový čas, co vám vlastně na té lavici říkali? Říkal nám trenér, ať se uklidníme, ať začneme hrát tu hru, co jsme začínali jakoby od začátku, aby jsme hráli do těla, dohrávali jsme, ale aby jsme hráli prostě v klidu na hokejce, bez nějaký nervozity. Zeptám se na tu tvrdou hru Američanů, protože hlavně v první třetině tam bylo několik osobních soubojů. Co pro vás osobně je lepší, jakoby když se hraje klidnější, nebo máte radši tyhle ty tvrdé zápasy? Mám to jedno, my jsme si řekli, že prostě budeme hrát do těla, mám to jedno, jestli budeme hrát do těla oni nebo my, prostě my je budeme řezat stejně jako oni nás, že? Vstřelil jste pak branku na 4-2, americký brankář byl v tu chvíli hodně rozhozený, všimnul jste si toho za brankou, nebo jak jste tu situaci chtěl vlastně řešit, nebo jak jste ji viděl? No, já jsem na začátku střílel na ten beton, on to nějak mu vyletěl puk z lapačky a Kerňák jel za bránu a hodil to před bránu. A ten golman byl úplně na druhou stranu, protože si myslel, že Kerňák pojede za tu bránu a hodil to před na první tyč a já jsem tam měl, jakoby, tam byla mezera mezi nohama, tak jsem tam dal. Zítra vás čeká Rusko, jak se na něj vlastně připravit, nebo máte nějaký plán? Prostě vletět stejně jako dneska na zápasu, bez individuálních chyb a já si myslím, když nebudeme dělat ty chyby prostě v přesilovkách a využívat ty šance, tak je můžeme úplně v klidu porazit.